Ahoj, vítám tě u dalšího videa, kde se budeme bavit o kryptu, primárně o Bitcoinu. Ukážeme si něco z CoinMarketCapu, nějaký zajímavý data, který jsem vlastně objevil nedávno. Takže první věc, kde já vždycky se dívám na cenu, aby jsme si trochu se vysvětlili nějaký základní pojmy. A tady nahoře si můžu v Trading View, což já používám nástroj zdarma, nemám tady nic placeného, protože já nejsem trader, který by na denní bázi obchodoval, tak si tady aspoň můžu nastavit, jestli se dívám na svíčky týdenní, denní, 4hodinový a tak dál. Myslím si, že dává smysl si to překliknout třeba minimálně na ty denní svíčky, protože čím blíž půjdete do toho trhu, takže dám třeba 15-minutový, tím větší zmatek v tom trhu vlastně vidíte. Čím si to víc oddálíte, což jsou ty svíčky třeba denní, týdenní, tím víc vidíte ten graf jako v celku a dokážete si trošku víc představit, jaký trend vlastně máme. A my můžeme vidět, že po tom prudkém propadu, který jsme zažili od nějakého novembra 2021 až do novembra 2022, takže to trvalo ten propad jeden celý rok, tak od té doby už vytváříme jenom vyšší vrcholky a vlastně neustále v tom trhu dále rostem. Tady třeba můžeme vidět, že byla ohromná manipulace s tou cenou, kdy to vlastně vychytávalo stop lossy všem, co kupovali, protože tady ty velké svíčky, ty wiky, tomu se říká knotky, tak vlastně vychytávají likviditu těch, co pákujou ten trh, který tam dávají víc peněz, než mají, takže oni si třeba půjčí na burze 1:10 a pokud půjde trh nahoru, tak budou 10krát víc vydělávat. Pokud to půjde dolů, tak ta jejich ztráta bude 10krát větší. Takže třeba si představte, že tady v tom trhu tady vložíte $1000 na 1:10, pokud půjdete nahoru, což tohle je jako docela velký nárůst, který pak přišel v čase, tak byste vydělali z $1000 asi asi 750%, protože 75% byl růst toho trhu, ale vy jste měli krát 10, takže 7,5 násobek, takže máte $7,500. No jo, ale pokud jste samozřejmě byli v tom trhu dole, což vidíte tady ty knotky, tak jste byli v nějaký čase i minus 19%, to znamená, že jste dostali už dávno stopku, margin call a ta burza vás vykopla, pokud jste neměli žádný risk management a prostě jste to napákovali 1:10 a vůbec jste neřešili, jestli ta cena nemůže jít dolů, tak vlastně už tady někde, jak jste na minus 10%, tak už byste byli stoplí a smazali byste si v podstatě celý účet. To znamená, tady ty různý manipulace s tou cenou jsou tady hlavně z důvodu toho, aby vykopávali ty obchodníky, který pákují ten svůj kapitál. Proto se vůbec nemusíte bát, pokud ta cena, jako třeba tady, extrémně padala. Byl to vlastně jenom výkup právě toho, že ti velcí hráči věděli, že tam je spousta stop lossů a šli si pro to. To stejný tady, jak vidíte ten propad. To jsou právě ty signály, kdy je nejlepší kupovat. Vždycky je dobrý kupovat v propadech. Tady. V podstatě i tady, jo. Pokud jste tady koupili, tak to byl vlastně dobrý signál. Tady pokud jste koupili, samozřejmě ono ten trh furt padal, takže vy jste vykupovali všechny ty dna. Ale pokud víte, že ten Bitcoin má dlouhodobý růstový trend, což vidíte jasně, že má, že prostě ten objem těch peněz neustále roste, a že ten Bitcoin je větší a větší a přijímá ho víc a víc institucí a víc států o něm mluví jako o nějaký rezervní měně, tak prostě dává smysl vykoupit každý jedno dno a vůbec neřešit cenu. Protože v konečném důsledku, co se stane, pokud tu cenu budete vykupovat na všech těchto propadech, který jsem tady třeba označil za posledních pár let, tak si vytvoříte nějakou průměrnou cenu za ten jeden Bitcoin. Pokud vaše průměrná cena, pokud jste ho začali kupovat třeba tady, jak označuju na grafu, a vaše průměrná cena bude někde třeba tady, to znamená, že dneska máte průměrnou cenu kolem $42,000, někdy jste ho koupili za 80, někdy jste ho koupili za 18, ale váš průměrek něco kolem $43,000, tak si teďka můžeme spočítat, že už dneska jste v plusu 136% na spotu, na tom, že jenom vykupujete každý jeden propad a děláte si co nejlepší průměrnou nákupní cenu. To znamená, že vůbec nemusíte spekulovat na to,
jestli jsme úplně na dně, nebo jestli jsme úplně na vrcholu. Prostě nastavíte si třeba denní, týdenní příkaz, kupujete to každý den, každý týden, což vůbec neřešíte. A pak, když přijde nějaký větší propad, jako třeba tady, anebo třeba tady, anebo třeba tady, anebo třeba tady, co jsme si vlastně ukázali na tom grafu, tak tam pošlete jednorázově o něco víc peněz. Jinak prostě máte nastavený vaše týdenní příkazy a neřešíte, prostě vykupujete to za jakoukoliv cenu, vůbec neřešíte cenu. A i dneska za průměrku 43 000 jste teda v plusu krásných prostě 120-130%, jo. Co vám udělá prostě tady za pár let 120-130%? No, moc investic to neumí. Takže pokud ten trend bude růstový, což já věřím, že jo, a věřím tomu, že budeme růst dál a dál, protože když se podívám i na, smažu ten bordel, co jsem tady udělal, tak dejte mi chviličku, všechno to smažem. Pokud se podíváme na logaritmický graf, což je graf, který nám ukazuje větší jako exponenciální růst možný, anebo samozřejmě propad, tak můžeme vidět, dáme si to na týdenní graf, že my vlastně jsme v ohromném růstovém trendu. Tohle to samozřejmě nejsou všechny data, tohle je od roku 2015, takže je to tak jako relevantní, protože tady Bitcoin stál $300, takže nemusíme jít úplně jako víc do minulosti. Už jako tady ten Bitcoin stál prdlajs vůči tomu, co stojí dneska. Ale pokud podíváme na nějaký logaritmický graf, což je právě toto, co teďka označuju, tak my opravdu můžeme jako v tom trendu pokračovat třeba nějak takhle, jo. Tohle to už je jako nesmysl, že půjdeme asi na $1 milion nebo něco takového, ale aby jsme šli na 500, proč ne? Zas, když se podíváte na ten růst těch objemů, tak to může být nějaká realita. Tohle to už je nesmysl z důvodu toho, že ono to vždycky násobí ty základní čísla, takže z milionu na 200, z 200 na 400, ze 400 na 800, z 800 na 1600 a tak dále, což samozřejmě asi je jako extrém, nepůjdeme asi na $27 milionů za jeden Bitcoin, to možná by přišlo v nějaké ohromné jako hyperinflaci, v té době už by dolar asi neměl žádnou cenu, ale je dost možný, že prostě půjdeme si na nějakých 200-300 tisíc. Já vlastně i často mluvím o tom, že ten Bitcoin nemá problém, si myslím, dohnat kapitalizaci dnešní ceny zlata. Kapitalizace zlata je nějakých 22 000 miliard. Já to říkám schválně takhle 22 000 miliard, aby jsme si uvědomili, jak moc velký číslo to je v dolarech. A právě Bitcoin má něco kolem 2000 miliard, to znamená, pokud ten trh z 10 násobí, tak jsme vůbec dohnali zlato a zlato si myslím, že udělá ještě klidně 2násobek, možná i 3násobek dnešních cen, takže bych se nedivil, kdyby zlato mělo nějakých 60 000 miliard market kapitalizaci a Bitcoin by klidně dohnal dnešní kapitalizaci zlata, takže by měl nějakých 20 000 miliard dolarů, což je 10násobek ceny, takže Bitcoin by mohl být někde kolem v podstatě $1 milionu, zlato něco kolem 10 000 za 1 unci. Tak si to jenom pojďme třeba představit. Je to moje predikce, neříkám, že to tak bude, nikdo podle toho neinvestujte, je to jenom prostě můj odhad. Můžu se kompletně mýlit, není to žádný doporučení, rada, je to prostě jenom moje myšlenka. Takže to je cena, takže prostě kupujte, to je asi jednoduchý, průměrujte nákupní cenu. A teď se pojďme podívat na nějaký statistiky. Já hodně často sleduju Fear and Greed Index, který tady mám, teď jsme někde na neutrálu. Když jsme vlastně v extrémním zeleným nebo v extrémním červeným, tak to je, že červená je extrémní strach a zelená je extrémní chamtivost, takže teďka jsme někde na neutrální ceně, to znamená, že ten Bitcoin se dobře pročistil, ten trh se vlastně tímhle minulýma propadama docela hezky pročistil a vytvořil potenciál dalšího růstu, což teďka vlastně zažíváme a já vlastně většinou v těch extrémních jak to mám říct česky, v extrémním strachu nakupuju a v extrémní chamtivosti vyčkávám. Tam jenom posílám těch pár korun denně, ale v těch extrémních chvílích na tom trhu většinou v tom strachu nakupuju. Pokud jsme v extrémním greedu, tak zase jako spíš vyčkávám na nějakou korekci. Jo. Mám takovou jako jednoduchou strategii a v podstatě to dost dobře vychází, protože ten Crypto Fear and Greed Index počítá se spousty důležitýma věcma, který vlastně vidíme tady, nějaká vývoj ceny, volatility, jak se chovají derivátové trhy, jaká je kompozice na trhu a další důležitý spíš sociální data, jako trendy klíčových slov ve vyhledávačích, na Twitteru, retailu a tedy, což jsou taky zajímavé věci, které tohle sleduje, takže pro mě je to docela dobrý ukazatel.
A pak co sleduju je alt season index, kdy vlastně můžeme vidět, že aktuálně jsme někde více v tom bitcoinovém cyklu, kdy bitcoin vlastně roste, jeho dominance poráží všechny altcoiny, což vidíme tady. Tohle je bitcoinová dominance, která teďka je na nějakých 65% a dál roste. Jsem zvědavý, jestli ten bitcoin opravdu ten trh celý porazí, ten kryptoměnový a porosteme jako takhle dál, anebo se dostaneme do nějaký jako zase korekce, což by pak mohlo znamenat, že i ty další kryptoměny, jako je třeba Ethereum, který zatím v podstatě furt stagnuje a nikam moc neroste, nebo Solana, nebo eGold, nebo prostě další menší kryptoměny, které spíš jako padají, tak jestli nám začnou růst, anebo budou dál stagnovat a ten Bitcoin je porazí. Na to jsem velmi zvědavý. A podle toho právě můžu tady sledovat alt season, velmi dobrá statistika, která vlastně poměřuje 100 největších coinů a jejich performance, jejich výkon za posledních 90 dní. Pokud roste hodně Bitcoin a má dobrý performance, tak je Bitcoinová season. Pokud začínají růst víc altcoiny, tak je zase altcoinová season. A teď můžeme právě vidět, že ta altcoinová season trošku sílí, protože my jsme vlastně v posledních týdnech byli spíš v té bitcoinové season a můžeme vidět, že ta altcoinová season trošičku začíná růst. Tak to jsem velmi zvědavý, jestli se to bude dál dařit, ale prostě ten bitcoin je neustále v tom trendu růstovým a tím, že na něj jsou ETFka, což můžeme vidět i tady, vznikly i krypto ETFs, kdy můžeme vidět, kolik peněz do toho bitcoinu nateklo. Za včerejšek 120 milionů dolarů nateklo do bitcoinu a jelikož hlavně bitcoin je ten ETF produkt, tak všechno teče do bitcoinu. To znamená, že ta dominance toho bitcoinu může růst jenom proto, že jsou na něj prostě ETF a teče do něj mnohem víc peněz než do všeho ostatního, protože do něj investuje Wall Street a celý svět. No, což je velmi důležitý. Bitcoinovou dominanci můžeme vidět na 64%, 7,6% Ethereum a zbytek je nějakých 28%, takže ten Bitcoin opravdu, tady to je hezky i vidět, jak vlastně klesá dominance Ethereum a Ethereum vlastně extrémně ztrácí poslední roky svoji dominanci a ty ostatní krypta vlastně taky stagnujou a dominance Bitcoinu roste, takže jde vidět, že jsme v jasném bitcoinovém cyklu, jsem zvědavý, jestli se to otočí anebo ne. Důležitý je si z toho uvědomit, že je prostě dobrý mít nějaký ten Bitcoin, případně trošku Ethereum, pokud chcete trochu jako dynamiky, trochu rizika, ale ten Bitcoin je základ. Co mě přišlo velmi zajímavé, je i tenhle CoinMarketCap 100 index, 100 index, který vlastně ukazuje něco jako S&P 500 podle kapitalizace největší krypta a jaký mají vlastně složení v tom trhu. Můžeme vidět, že 70% Bitcoin, 8% Ethereum, pak nějaký další altcoiny. A osobně bych si dokázal představit tenhle index i kupovat dlouhodobě. Proč? Protože je to něco jak S&P, prostě rebalancuje se vám to pravidelně, doplňuje se to, pokud nějaká kryptoměna bude zajímavá, bude úspěšná, tak v tom vašem koši byste ji nakupovali. Pokud Bitcoin bude vyhrávat v tom trhu, tak bude furt růst ta jeho kapitalizace a bude tam větší a větší obnos koláčku, což teď je to 70%, takže 70% Bitcoin, 8% Ethereum, takže 80% kupujete dvě největší kryptoměny a i kdybyste sami chtěli stavět nějaký koláč krypta, chtěli hodně rizikově, tak třeba díky tomuhle si můžete říct, jak to třeba postavit. Jo, a pak to nějakým způsobem rebalancovat. Co jsem si tady dočetl, tak je vlastně velmi zajímavý, že i jestli jde investovat do tohohle indexu, a CoinMarketCap říkal, že ne, že zatím to nejde, ale že hledají kolaboraci s různými platformami, směnárnami a dalšími možnými parťáky, aby z toho vytvořili produkt, který bude vlastně na tomhle indexu, což by si myslím, že by bylo jako super, protože já už jsem tuhle myšlenku měl roky, že bych rád kopíroval celý kryptotrh, třeba prvních 100 kryptoměn a díky tomu si přinášel třeba nějaký zajímavý výnos, protože ono tady můžeme vidět, kdy ten index vznikl. Koukám, že to je nějaký začátek roku 2024. Tak můžeme vidět, že ten index prostě má výkonnost od začátku roku nějakých 80%, protože šel ze stovky, ze $100 a dneska je na 189, takže 89% výnos
pokud byste koupili samozřejmě v první den jednorázově. Tím, že průměrujete tu cenu, tak určitě nemáte 89%, máte třeba 30-40%, ale tyjo, kdo má tady 30-40% výnos. No, přijde mi to prostě zajímavý, jsem zvědavý, jestli něco takového vznikne, případně to budu chtít koupit. Tady i můžeme vidět krásně právě, jak se to rebalancuje podle toho, jaký krypto roste, jaký krypto padá, a my o tom pak nemusíme mít za tolik starostí. Takže tohle mě přijde zajímavý, tady ty overview, který já můžu sledovat. Všímám si, že ten CoinMarketCap víc a víc investuje do těch analýz, aby jsme se mohli opravdu v tom trhu dobře zorientovat. Tak mi dejte vědět, co vy si myslíte o vývoji cen Bitcoinu, jestli půjde nahoru dolů, jestli jsem s tím logaritmickým grafem to nepřestřelil, a jak vy třeba analyzujete krypto, anebo jestli investujete i do jiných kryptoměn než jenom Bitcoin a Ethereum, dejte mi vědět, velmi mě to zajímá. Budu se těšit u dalších videí. Ahoj.